Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up. Or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning, with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be, when it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him, however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. We're here. Let's go. Tak, tady nás to zase trošku vrhnulo zpátky do toho děje po konce Revelationů. Shrnuli nám trošičku ten příběh. Minule v závěru vlastně nastoupil ten Desmondův otec, o kterým vlastně se vědělo, že, nebo takhle, byla to postava, která už delší dobu je provázela, ale my jsme se jako hráč dozvěděli až na konci minulého dílu, že se jedná skutečně o jeho otce, i když náznaky tam byly. A ten tady má zastoupit to místo té Lucy. Jak vidíte, ten díl se v té lince současnosti váže k tomu, k čemu se i v realitě upínalo spoustu konspiračních teorií a tak. A to měl být konec světa v roce 2012. Tenhle díl s tím aktivně pracuje v té současné lince.
In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. Aha. Taky jsem mohl vzít nějakou bednu. Asi tady chodí Desmond jak primadona. I think we're here. Jedna zajímavá věc, u který úplně přesně si nejsem jistý, jestli tady kdy bude vysvětlená, ale Desmond má v podstatě být v uvozovkách vyvolený, jo, díky té své genetické linii. Ovšem tu genetickou linii zdědil od svého otce, jo, čili proč jako ten otec nemohl udělat, co on mohl? Nevím, jestli to tady někdy bude. No, tak mi to pošlete dolů, já to tady přeložím. Sakra, ztratil jsem tyčinku. Tak vám mám dát žebřík, nebo? Jak se sem dostali s těma bednama? Jinak ten jeho otec je hodně jako high ranked assassin, jo? Ten je hodně vysoko v té jejich struktuře. Jak příhodně se válel klíček hnedka u ovládacího panelu. Možná je to prostě Desmondov osud? Tak to tady je, jakoby naznačený a asi i řečený, ale stejně otázka proč. Protože to, co je tady osud, je dost nejasně řečený, protože ty, co k ním promlouvají, ty z první civilizace, tak minimálně jeden z nich viděl tu budoucnost, jo? Takže proč by to měl být zrovna osud? Jo? Co je na něm tak výjimečný, že to bylo zrovna jeho osud a jen jeho? The key. You must find the key. Son? Sir. Here we go again. Desmond? No, už se zase válí. Hear us. Jeho otec mohl mít nějaké genetické poškození, anebo ho má právě Desmond. So naturally you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay? You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. Třeba čekali dekády, až se právě narodí takhle degenerovaný jedinec jako Desmond. No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. A co to je? I guess that's why she triggered the bleeding effect. She? Ano, ona. Juno, Dad. She's talking to me. Okay, Desmond. While you were, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. Okay. All right. What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the marker over there. Takový těžký věc jako jít ke značce. Možná je v ten správný čas na správném městě a je to prvok náhody. To jo, ale teď je tady ten jeho otec taky. Doslova vedle něj. Proč si on nemůže vzít to jabko do ruky? Spider Desmond. Jeho otec je na to starý?
Ale o to víc má zkušeností, že jo, zase. Jako když taková lama, která ani nechtěla být asasinem jako Desmond, ví, co má dělat, tak co by asi zvládl jeho otec za tu dobu, který už všechny ty zkušenosti má. Aha. That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond. Follow the on-screen instructions and kill the 2 Templars. Teď nemám Hidden Blade. All you have to do here is jump the gap. Co? Proč skočil dolů? To je vemeno. Proč se o toho neodrazil? Já držím pravý tlačítko, no sláva. Kurňa. Roboté, nazdar. Tady už byl ten parkourový v uvozovkách běh takový hodně konzolový, že držíte jedno tlačítko a potom hýbete šipkama. Nevím, jestli se na to úplně zvyknu, v těch předchozích dílech se to musel aspoň třeba časovat s tím mezerníkem nebo tak. Jo, robote, nestráž, buď hodnej. Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all. Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside. Thank you. Where shall I retrieve you once you're done? Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long. I'll bring her round at once. Tak, a jdeme na to. Invitation, please. Shall I take your coat, sir? Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find your seats. Good evening, sir. This way, please. My apologies. No, jdem do divadla. Evening, Haytham. Reginald? I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? Cože to dneska hraje, mě kolega říkal nějakou novotu. Samozřejmě. Tamhle, tě ho vidím. Assassin's Creed 3. He's seated in one of the boxes above. The stairs are watched. You'll need to find another way up. I already have. Don't want to breathe on it. Sir, Black Maul, that sick word of trial comes on in the afternoon, and she hopes you will order matters so as to bring her off. As the wench is very active and 1,000 pardons. My apologies. Tom Gaggs, sir, is found guilty. A lazy dog. When I took him the time before, I told him what it would come to if he did not mend his hand.
Aha. To si mě jako nikdo nevšimne, jo? Všichni tamhle ty lidi. Nikdo nic netušit. A co teprve lidi tamhle na druhé straně v těch balkónech? Lezu přímo proti svýmu cíli. Tohle je trošku blbý. Myslím si, že to už mě taky na začátku naštvalo, že to prostě nedává smysl. Jako doslova tamhle na mě čumějí všichni. Zase tak poutavá ta hra nebude, aby si někdo nevšiml. A začal ukazovat a ječet. Kam jdeš, já to chtěl vidět? To stejně nemůžete slyšet na tu vzdálenost. Ježíš, tady je to páčení. Come on. Myší doleva doprava, správný úhel napínáku. To mám. Opakovaně mačkejte tlačítka myší. Co tam předtím nebylo? Jsi v těnoch, nevidí tě? Nevěřím. Nevěřím, že by si fakt nikdo nevšiml. Jo, dej si trochu pálenky. Aspoň je to vtipný jako jo, no. Dobrý den. Haytham. You should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. Ten disk, co měl na krku, by měla být taková miniaturní varianta toho, co jsme tenkrát sbírali, aby jsme se dostali do toho Altairova Vaultu. Ty velký disky, co se sbírali v Revelation. Vražda v divadle, jak americké. Jak se tak rychle dozvěděl, že byl zabitej?
Oh. And how was the opera? Rather dull, truth be told. Shall we be off then? Aye. To Fleet and Bride. By your command. Spratek tě hned prásknul, ale i tak, že on zůstal nahoře za mnou a najednou ty dole už věděli, že nahoře byl někdo zavražděný. To neměl šanci jako jim oznámit. Gentlemen, I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that to be held within? It could contain certain knowledge. Perhaps a weapon, or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Jo, čau čau. Our enemies, should they find it first. They won't. You've seen to that. I assume you know where this storehouse is? Ah, Mr. Harrison. Gentlemen, How fair your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenwaye. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing. Well, then I'd best be on my way. I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Haytham, and bring honor to us all. Tak, tady nic nebylo, takže... Tam byl jenom hlavní objektiv. A jak vidíte, vydáváme se do Bostonu. Nevím, jestli jste si stačili přečíst jména na tom papíře. Ale brzy se s nima seznámíte. Tak jak to jde Sokolíci, já myslím, že dobře. Popravdě ten začátek vůbec není špatný, ten jsem si na té hře užil docela dost. A Haytham Kenwaye je rozhodně zajímavá postava. Co to blbnete? Good morning, Doctor. To you as well. Někdo se nám ožral? Do you serve aboard the ship, or are you simply taking passage? A bit of both, actually. I've been commissioned by the Royal Navy to study maritime illness. I'll be observing the crew during the journey. We have found that sailors fare far better on the open seas than the rest of us. I hope to discover why that Protože si prostě zvyknou, ne? You are successful in your endeavors. As do I. Thank you for the kind words. Co pak máme tady? Ale ne, nějaká stolní hra. Fanorona. Z Madagaskaru.
Tak sledujte, jak prohraju, jo? Ne, hraje první on. Jak to, že mi sebral oba? Já jsem asi hrát první. A já vím, že mám hrát, ty, co si myslíš? Dáme si taktickou kameru. Ale jak se to hraje? Jo, vybrat kámen. Jo, takže mezerníkem se to hraje. Takže já vemu celou řadu, co je přede mnou, OK. Řekni mu, ať nehraje chlastá, ne. Moment, co teď? Já hraju, nebo? A co mám ještě dělat? Tak musím dokončit tah, jo. Zajímavé. Wait, what? Já jsem mohl pokračovat v tahu? Hajzle! To mi nikdo neřekl. No, tak jo. Na to, že jsem se slonil první dva tahy. Ty parchante! Co je hajzl? No. Jasně. Nice take. Nice take. Musím opatrně. Teď stačí jenom počítat, abych to neprojebal. Jo, nebo tak, no. Ne, tam ne. OK.
Teďka bych měl sebrat vlastně oba ty šutery, pokud se nepletu. Počkej, co? Moment. Jo, aha, já si musím vybrat, který se beru. Tak, no tak pojď. Jsi obklíčenej, vzdej to. No vida. To jsem nečekal. Dostal jsem nějaký prachy? Ne. Sakra. Tam je taky ještě nějaká hra. Snube nemusí každý hnedka chlastat, víš? Tady se bude hrát asi klasický lane. Dobře, tady chci hrát první. Tak. Ne každý, ale robot, jo tak. A bez namáčení, no dobře, tak bez namáčení robote. Kurně, jak tohle to udělám? No, mě může použít stejnou taktiku jako já a to bych jako docela nerad. A taky si nechci ale zazdít další tah. No tak on ho zazdil za mě stejně. Právě spodní mi nech. No, vidíš, jak seš blbej. Aha, teďka už se posouvají ze sousední... Oh shit. Ze sousedního políčka se mají posouvat teďka kameny, prosím. Jak to mám asi jako udělat? To jsem v kelu, ale... Nemůžu vyhrát, když už jsem mu zabral kamery. Ale já vím. No, tohle pravidlo jsem neznal, to jsme nikdy nehráli. Tak já můžu doslova posunout stejně jenom tenhle jeden, tak, a jenom sem, takže...
No. Já musím vlastně zabránit, aby se on mohl pohnout, že jo? Když to předpokládám takhle, tak mu můžu nějaký vzít, výborně. A já mu vemu tenhle ten, protože on by si tam udělal 3. Si tam stejně ale udělá 3 hajzlík. Tak si zkusíme vynutit vztah. Dobře, teď je tam zavřem. Toto není problém. No, malinko je, ale... Tam jako mohl hrát tamhle na 3, tam měl docela šanci, ale... A vemu ti tenhle. Ha, dobrý pokus. Jo, tady ty minihry byly docela sranda. A vemu ti tenhle a teďka už neuděláš 3 nikde. Mně už doslova jenom stačí teďka posouvat tam a zpátky a... Vemu ti tenhle. Jak ho tam posunul z toho rohu? To je sviňucha. Viděli jste to? Měl ho v levém dolním rohu, že? No fakt, že jo? Jak to, že může takhle přemístěvat parchant? To se mi nezdá spravedlivé. Jo, jsem. Teďka udělám 3 určitě. A když tady s ním děláš kraviny, tak tě ho za to vemu. Za trest. A už jsme vyhráli. Haha. Zase jsme nedostali prachy. Ach jo, no tak jsme si aspoň představili hry, které tady jsou. Takový, můžu říct, že tohle je ten typ, který mě i docela baví. Na úrovni kostech v KCDčku. On zmizel. Tamhle se to glitchuje. Chyba v Animu. Nevím, jestli to je chyba v Animu, nebo jestli je to chyba hry. Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender. Tady si někdo koleduje přes držku. Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this. That's enough, Graves. Stay out of this. Jak se tady bojuje? Já nevím.
Já nevím, jak se bojuje. S tiskem zaútočíte právě, že ne? Aha, jo, ono mi to tam musel navíst, ten tutoriál. Ty, viděli jste to, co to bylo? Jak tam letěl bez toho lítajícího koberce. Už zase? Co se tady sakra děje? Už další. Tak, ještě někdo? Nic nedělej, nic nemačkej a přiveď kryton. Ale já za to nemůžu. Ty brďo. To je parchant. Jo, tak na kudličky. Jen tak si hrajem. Explain yourself at once, Mr. Kenwaye. He's thought we were simply passing the time with a bit of sport, Captain. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead? I wasn't aware I was paying you to loll about. A word, please, Mr. Kenwaye. Určitě. Oh, I nearly forgot. There's your knife back. Co by mohl říct každý, že za nic nemůže, ale je to pravda. Tak si máte svých chlapilí hlídat. Jak mu ji nadá, když tě vysadí, neblbní. Jo, chystá se vzpoura, kamaráde. To máš sakra pravdu. What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help you? Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive. Well, what will it be? Já si tam dopluju sám, když budu muset. Až vyzabím celou posádku. But let me be clear. Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood? Excellent. Jak přikyvoval, ha? Good day. Jak tam týpek letěl, úplně se mi vybavila ta scénka z Harryho Pottera. Nebo scénka, ta znělka. No, tak teď už je klid, co je tamhleto? S tím doktorem to asi moc můžu s ním pokecat? Když bude vzpoura, tak jo, ne, tady s někým můžu pokecat. Ah, a fellow Londoner. Good to see I'm not the only man of means aboard. Rupert Martin. Pleased to meet you. Haythama Kenwaye. Pleasure. Seems we picked an excellent time to leave the city. Oh? You didn't hear about the murder at the opera house? Ne, co se stalo? They're still trying to sort it all out. And I suspect they'll be at it for a good long while. Any word on the motive? They've ruled out robbery, so perhaps it was a business arrangement gone sour. Or something more personal, more lurid. Who knows? But I am glad to be away from it. The city grows more dangerous by the day. Určitě to byla jenom nehoda.
Proč píšeš do už popsané knížky? Mr. Kenwaye. Dobrý, kapitáne. Captain? Už jsme v hajzlu? Whatever they're up to, I believe it's coming to a head. I'd best get to work. Já bych tam ten disk teda jen tak nenechával, ten bych nosil furt u sebe. Nikdy nevíte, co se stane. He's cut our rations again. Claims we're not provisioned for such luxuries. Won't hardly take his hat off. Quiet! Here he comes. Jak to jde, chlapi? You looking for another fight? That it? Go away. Jsem tady s nima zavřenej, co? No jo. No, spíš oni jsou tady zavřený se mnou. Quite the basting you gave Graves and Quill. Wasn't by choice. Aye. Blockheads, the both of them. Where are my manners? Louis Mills. Pleased to meet you. Haythama Kenwaye. So, should I be watching my back? I think the boys learned their lesson. They're normally not so nasty. Honest, it's just the past few crossings have been a bit rough. Oh? Captain's trying to cut costs. Reduce rations, lower wages, more dangerous cargo. It's put the crew on edge. Tak to chápu. Is there cause for concern then? Not if I can help it. But the captain needs to think about the way he treats his men. Jo, no. Jenom je odírat, to není způsob, jak si udržet respekt. Dobře, díky za pokec. You there. I have some questions for you. That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably wouldn't have anything useful to share anyway. You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up. OK, takže kuchař a doktor. Kuchař to bez tak organizuje. Nazdar, Danko, čau čau, jak se máš? Viděl jsem tvůj klípek u Mikýře, velmi pěkné. Tak doktore, co nám k tomu řeknete? Doctor, if you have a moment. Jak se jim bleje, co? Oh, nothing like that. I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard. What sort of trouble? Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain You or the sound passengers? just like James. Like I told him, I've been much too busy with Kde je sakra James? to notice anything not work-related. And where might I find James? The galley's your best bet. Now, if you'll excuse me... Tak si trošku popoběhnem. Ty jsi James? Are you James? Aye. Eziem Kenwaye. Pleased to meet you. I know who you are. I was hoping you could answer some questions. I figured as much, but not here. Follow me. Jestli zkusíš nějakou křivárnu, seš mrtvej. Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port? Anything that gives cause for concern? Some of the men have been gathering at night on the upper deck. I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. But I suspect it bodes ill. Jak jsme na tom se zvukem, dobrý? Slyšíte všechno? All I know is they've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can do. Thank you for the information. A jakou libru bys mu mohl hodit? I only wish to see us reach the colonies alive.
evening, sir. Dobrý, dobrý. How are things? Calm and quiet. Just the way I like it. What brings you topside? Thought I'd wander a bit. Stretch my legs. That's all. Take care where you tread. The deck hides all manner of danger in the dark. To má být výhruška. What was that? Someone's throwing cargo overboard. But why? Chtějí způsobit kapitánovi trable. Zajímavý. Můžeme si s ním promluvit. Já na to dělám, klídeček. No, tak to jsme si pokecali, dík. Co to je? No, označený sudy, no to vidíme. Někdo za náma je má sbírat? Vápno by se smylo, čím to mohli natřit? Tamhle ještě nějaký pokec. Prej ticho, přicházím. Co pak, co pak? Mil si, pruser. To už jsme viděli, ale. Bude tam něco novýho, nebo ne? Já vím. Haythama Kenwaye. Praštěl jsem tě do hlavičky, že se nepamatuješ, že jsme spolu mluvili 2 minuty zpátky. I think the boys learned their lesson. They're normally not so nasty. Honest, it's just the past few crossings have been a bit rough. Oh? Captain's trying to cut costs, reduce rations, lower wages, more dangerous cargo. It's put the crew on edge. Is there cause for concern then? Not if I can help it. But the captain needs to think about the way he treats his men. Aha, tak to bylo všechno, tak to byl stejný rozhovor jako předtím. A nemám zbraň žádnou, že jo? Nemám žádný meč nebo tak něco. Mám akorát Hidden Blade. 33. den, to je 5 dní potom. Ale kam se ta lodička hrabe na tu naši v Sea of Thieves? Any news? Each night it's the same. I scout one area, and they drop the painted barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills. Why are they doing this? Near as I can tell, the barrels serve as markers. They're leaving a trail. My fear is it's only a matter of time before whoever's following it. No, a je to tady. Prodali nás. Beat to quarters, men. Ready the brace. Everybody down. Tak to, že jsou na dostřel, když je teprve teď viděl. Co to sakra je? Why? Let me help you secure the ship. Do you know how to rig a sail, to load a cannon, to wage war at sea? I didn't think so. Now return to your cabin, or do I need to have you escorted? Naváchrovanej debilku. Ještě budeš prosit o mou pomoc. Secure the hatch! Haytham. Have you been topside? A ship's appeared and means to board us.
Strange. There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense. Ah, but it does. What do you mean? Did you think you could escape from London so easily after what you Aha. did? That we wouldn't notice? That we wouldn't follow? Ah. So that's what this is about. Surrender, and I will see that you are treated with honor. If you wish to treat me with honor, give me a sword. Are you sure this is how you want to play it? No, aspoň mám meč. Takže se naučíme i základy šermu. Hej! I did as you asked. Only Mills was there waiting for me. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny, only him. What do they want? Tomu neříkej, blbé. No, vole. Is that so? They'll catch us anyway. There's nothing to be done. I can think of something. You wish us to sail into the storm? No jasný. It's our only chance. I won't do it. Připravte si prknáky, blíky a jedem. All right. All right. Tak pojďte. We need those ropes secured. I told you this was madness. Arm yourself. I'll fix your sail for you. Fakt? Já to umím? No tak asi jo. Bliká mi to, všechno mi to bliká. No tak trochu prší, no. Se rozmočíte nebo co? A co zvířata, jak se daří? Povídejte si se mnou, zatímco se tady pokusíme přežít na otevřeném moři. Okidoki. Dneska ale sotko v plánu nebylo. Já vím, nějak se to zvrhlo. Ale neskákej dolů. Vidíte, jak kvůli tomu leze nahoru? Nám stačí, když dole v sotku. Přesně, začíná nová sezóna v sotku, začala 9. sezóna. Oh shit. Tohle není úplně dobrý. Drž se. Drž se, jdu pro tebe. Proč se furt mění ta kamera? Neřvi. Žiješ? Se potopili. To nedali. Pluli za náma až do konce.
No, vidíte, přežili jsme. Žádný stres. 72. den. 2,5 měsíce na moři. Ty vezmou bordel útokem, hned tak přistanem. Kde vzal ty zlatý cihličky? Já chci taky tyhle zlatý cihličky. Radci. Jsme blízko pobřeží. Co se tady válí té Lemery? Už jsme skoro tam. Make ready for our arrival, men! Arrival? I see no land, only this interminable fog. The gulls tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see. Narazíme do pobřeží. Takhle tady normálně lezou do toho koše, jo? Ne, hej, ten si prostě musí zamachrovat. No a jsme nad mlhou. To tady nikdo nehlídá. Parádička, ne? Zatím jsme neumřeli, to je pokrok, jenom pár lítajících NPCček. A dokončili jsme první sekvenci. Boston 1754. Master Kenwaye! Master Kenwaye! Yes, may I help you? Charles Lee, sir. A pleasure to Jo, make to je your první z toho acquaintance. listu. I've been asked to introduce you to the city, help you settle it. No need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to the inn. Are you by any chance John and Isabella's son? One and the same. Your commission is with Edward Braddock, is it not? Aye. But he's yet to reach America, and I figured I might... Well, at least until he arrives. I thought... Yes? Out with it? Forgive me, sir. I had hoped that I might study under you. If I am to serve the order, I can imagine no better mentor than yourself. Když si nedovede představit lepšího mentora než mě. Impossible, sir. This way. Zloděj, no. Nebudem na sebe hned kapoutat pozornost. Povolil britský vojsko, si to nechali jen tak líbit. Jaký je problém? Co by se asi tak mohlo stát? There's all manner of things to see and do. Once you've settled in, I suggest you take some time to walk the streets. Who knows what opportunities you might discover? Hold a moment. Need to fetch a few things before we get to work. I'll arrange for horses while you do that. Hokynářství. Kdo pak tohle je? You seem troubled, friend. That's because I am. Greatly so, in fact. What's happened? I was robbed. The old Balkan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined. You mean the book? This is no ordinary book. It's an almanac. The first I ever wrote. Benjamin Franklin, pleased to meet you. Haythama Kenwaye. You must be new to Boston.
Why do you say that? You're still possessed of virtue. To stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. Look, I'm not sure if I... It's all right, all right. If you have the time, hurrah! If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But should you somehow manage to restore it, you'll find me inside that general store over there. Jasný. V klídku, Bene. Oh. That was interesting. No, ukradená knížka, bylo to zajímavý, jo. To mi něco neseš? Dopisy z centrálního Bostonu, zahájit misi. Doručte dopisy. Tak jo. Tak, jeden dopis. Pardon. Další dopis. Bacha na koně, ať tě nekopne, když jsi za ním. Kůň je nebezpečný ze zadu, kráva z boku, blbec ze všech stran. Tak, kde je ten čtvrtý? Jo, tamhle. Jako důležitý člen řádu a on se měl roznášet dopisy na ulici. No, i když nadělat si kontakty, to není nikdy na škodu. Tak, poslední. A dostal jsem do to 500 liber, jo? Sakra, ty pošťáci si teda žijou jak prasata v žítě. Slepice. No, tamhle ty dveře jsou označený, tak půjdeme těma, co jsou označený. Kup meč a pistoli, to mě jako nenechali ten meč. Proč jsem si nenechal ten meč? Chci koupit. Normální zbraně, normální meč. Jo, a měl nějaký prachy dokonce, koukám. Tak. Mě zajímalo, proč se ho nepřivez sebou, ale... Měl to tam být aspoň nějak odůvodněný, že ztroskotali, tak věci ztratil, ne? Tak, pistoli jsem teda neměl. To stojí 2 litry, jo? Moc hezký. To mi moc nezůstalo. Kdybych neudělal ten úkol, tak mi zůstalo jen 150 liber. We ride for the Green Dragon Tavern. The proprietors are eccentric, but the rooms are spacious and they do not pry. Dobrý, tak vypadá to, že si s tím nemusím dělat moc starostí, on jich přijel víc než já. He sent me a list of names and bade me ensure you could find them. And have you had any luck with that? Aye. William Johnson waits for us at the Green Dragon. How well do you know him? Not well, but he saw the order's mark and did not hesitate to come. Prove yourself loyal to our cause, and you may yet know our plans as well. I should like nothing more, sir. If there's anything you need that I don't have, I'll find it for you. Be you the mind,
Jo, tady ty různý, no, nechci říct zvraty, ale spíš ty postavy a tak dokáže asi ocenit někdo, kdo se daleko líp vyzná v tom tématu. Jo, kdo opravdu se vyzná v tom, historickém segmentu toho boje o nezávislost. Tak asi docení ty různý propletenosti a tak. You lying, cheating, no good son of a bitch. Perhaps we've come at a bad time. Oh, don't be foolish, dearies. Please, sit. Fancy something to eat? A drink, perhaps? Or is it a bed you require? We've already let rooms here. Oh, yes. Of course. Masters Lee and Kenwaye. Přesně. Was it? I'll have your bags brought up. Nechám vám vodní zamazadla a kšup. To je gentleman, co? Only privacy. Ne, tenhle ten druh soukromí, co na mě tak koukáš. Tak, to je náš první associate. Sir, William Johnson. A pleasure. A good lad, if a bit earnest. To vůbec nevadí. I'm told you're putting together an expedition. We believe there's a precursor site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it. Sadly, my research has been stolen. Without it, I'm of no use to you. Then we'll find it. Do you have any leads? My associate Já ho jsem nechtěl pustit. has been making the rounds. He's quite good at loosening tongues. Well, tell me where I can find him. I'll see if I can't speed things up. We've heard rumors of bandits operating from a compound southwest of here. You'll likely find him there. Takže vymlátíme bandity. Sir. We'd best be off. Of course. No, se s ním dá promluvit. A s tímhle? Tell me about yourself, William. What's to tell? I was born in Ireland to Catholic parents, which I learnt early in life severely limited my opportunities. So I converted to Protestantism and journeyed here at the behest of my uncle. But I fear my uncle Peter was not the swiftest of men. He sought to open trade with the Conyan Gahaga, but chose to build his settlement away from the trade routes instead of on them. I tried to reason with the man, but as I said, not the swiftest. So I took what little money I'd earned and bought my own little plot of land. I built a home, a farm, a store, and a mill. Humble beginnings, but well. Prej skromný domov, farmu, obchod a mlýn má prej skromný začátky. This is how you came to know the Mohawk. Indeed, and it has proved a valuable relationship. But still no mention from your contacts of the precursor site. No hidden temple or ancient constructs? Yes and no. Which is to say, they have their fair share of sacred sites. Earthen mounds, forest clearings, hidden caves. But nothing matching what you describe. No strange metals. No odd glows. It is well hidden. Even to them, it seems. But cheer up, my friend. You'll have your precursor treasure. I swear it. To our success, then. And soon. Should not be much longer. I'll let you know as soon as I have something. Sakra, kam jsme to vylezli? Neměla tady být hospoda za náma? Tak, to pak se našel.
Thomas Hickey? Who's asking? Haythama Kenwaye. Is that supposed to mean something? Show some respect, boy. Peace, Charles. William Johnson sent us in the hopes we might expedite your search. We don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft. No tak proč to ještě nemáš? Just lazing around. Figuring out how to deal with those varlets. I have an idea. Co tam prostě vlítnout a sejmout je. I'll kill the lookout. Take up a position behind the guards. You two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. Have the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happened. To ale přece uslyšej. Get into position. But wait for me to take the first shot. Jak? First shot, ti jsou teďka zastřelil, to musel slyšet celý osazenstvo tady. What the fuck? Co mám jako teďka udělat? Zastřelte strážního vchodu. Já ji nechci odhodit. No, videa. Tady se střílí, nikdo nic netušít. Co teď jako? No, hotovo. Fall back! Fall back! We'll be safe inside! What now? Klínek. We can blow the door with those. Go on, shoot them. Co blbci to tam nechají, tak na F-ke můžu mířit. Proč má jenom 3 zabitý žoldnéři, jsem jich nahoře pokropil? Můžu zabít jeho? No vida. Tak si to zase nabijem. To je všechno? Ale. I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner. Nothing rightful about Mr. Johnson. I won't ask again. Boom soudek, přesně tak. Agreed. Enemy sights. Your kind has no need for books and maps. Who put you up to this? Never seen a person. It's always been dead drops and letters. But they always pay, so we do the jobs. Well, those days are done. Tell your masters I said as much.
Nechce ležet. Who should I say you are? You don't? They'll know. Haytham, this one's got some shot on him. You might want to be grabbing it on account of your pistol being parched. Okay. A shame so many have. Back to the Green Dragon then. I need a drink. Don't let go of the chest, Charles. We'll take care of this rabble. Jako chátru. Look at those badgers just running around all over the shop. Co s tím nepáře teda? Them bodies is sure to have loot on them. Would be a shame to let it all go to waste. Are you mad? In case you've forgotten, we're in the midst of something. Máme něco rozdělanýho. Libry jsou libry, hochu. Bude přepadení z kukuřice. Hej! Aha. Tak ho vem, ne? Nemáme dostřel? Tak to asi tady posloužím. No tak, co je? To nemá nabito, nebo? Come on now. It's just a few fools with knives. They ain't so tough. It's not the scoundrels I'm concerned with. Tak vydržte, kluci, já nemám dobráno. Se ženou dopředu chuligání. Co to bylo? To mě sejmul ten kůň. Můžeš si to pušku laskavě přebít, jako střílej tady do nich. V klidu si to dosyp, žádnej spěch. No, radši zmizte, šéfe. Nestřílej mi do nich. Tak to je vzal od boku. Aspoň si doplně municí.
Vydržte. Hned jsem u vás. Stojí k pár stovkám dohromady polepšíme. Jo, tam to asi spát. Dáme tny. Já chci dolů. Haló, já chci dolů. Tak, pustit se, jasně. Oi! Mr. Johnson's gonna need to double my pay after all this if he expects me to keep at his side. Ten kluk je drzej. There you are. My thanks, Master Kenwaye. Now, tell me what it is you need. The images on this amulet, are they familiar to you? Perhaps one of the tribes has shown you something similar. It appears Kanyan Gahaga in origin. Can you trace it to a specific location? I need to know where it came from. With my research returned, perhaps. Let me see what I can do. Thomas! What? Rent yourself a room. And a bath as well. I suspect we'll be here for a while. Tak, co dál? Tak, máte pro nás nějaký nový info? Já mám vždycky pravdu, klid. Tak. Any news? Whispers of things. Nothing solid at the moment. I know you're looking for word of anything out of the ordinary. Jo, takže on mu pomáhá v tom pátrání, OK. Spirits and ancient times and whatnot. But so far, can't say my boys have heard much. No trinkets or artifacts being moved through your shadow market? Nothing new. Couple of ill-gotten weapons, some jewelry likely lifted from a living thing. But you said to listen for talk of glows and ums and strange sights, right? And I ain't heard nothing about that. Keep at it. Oh, I will. You done me a great service, and I fully intend to repay my debt. Twice-fold, if it pleases. Thank you, Thomas. Place to sleep and meal to eat is fancy. Dej to jak nahlas ty alerty najednou. I'll get you sorted soon. Furt někdo přenastavuje nějaký, no, nastavení, že jo, a pak to takhle dopadá. Evening, gentlemen. Dobytku. Oh, peace, Charles. He'll grow on you. Oi! Catherine, you fussock! Get back here! Daddy needs a drink. How fares the search? Maths and maps are not cutting it. What of your local contacts? We'll need to earn their trust before they'll share what they know. I have an idea on how we might be affecting that. There's a man who's taken to enslaving natives. Rescue them, and they'll owe us. Do you know where they're being held? Afraid not. Benjamin Churchwill. He's a finder and a fixer. He's also on your list. And there I was, wondering whom I might solicit next. Well done. To je čtvrtý, bude nám chybět ještě jeden. Říkal 5 lidí, máme zatím tyhle 3. No, s kým si můžeme pokecat, teď nevidí nic novýho. Aha. Kde je Silas? Jo, takhle.
not enslave them. Silas is loyal only to his purse. That his actions harm the crown is irrelevant. So long as there are buyers for his product, he'll continue to procure it. All the more reason to stop him, then. My days are spent in Congress with the locals, attempting to convince them that we're the ones they should trust. That the French are merely using them as tools, to be abandoned once they've won. Your words must lose their strength when held against the reality of Silas' actions. I've tried to explain that he does not represent us. But he wears the red coat. He commands a fort. I must appear to them either a liar or a fool. Likely both. Take heart, brother. When we deliver them his head, they'll know your words were true. Tak jo. Chirurg. No výborně, doktor v domě, to se hodí. Wonderful. Jo, Charlie se s tím nepáře. Charles? Sir? Ale nic. Seems like we're not the only ones looking for Mr. Church. Damn it, he could be anywhere. What do we do? We find him. Tak, máme obrázek. I'll show you how. Cíle nesmí být zabity, jo, tak na to si musím dávat vůbec pozor. Pardon. Já se nemůžu hejbat. Tak, budeme zevlovat spolu, kluci, co vy na to. Na severovýchod, dobře. Start questioning those on the street. I'm headed for higher ground. Budeme šplhat. Musíš šplhat, musíš šplhat, šplhat, šplhat. Aha, to já mám i to štámhle. Jsem ještě chvíli mohl jít po zemi. Mrejčátka. Pardon, záhon salátu. Šplhá rychle, co?
Samozřejmě si vylezem až úplně nahoru. A naše první synchron... No, ještě si stoupni, aby si zamachroval, to víš, že jo. Šplhou nejdem, přesně tak. Fuj, čau Tondo. Já dobrý ránko i tobě. Actions speak louder than words, my friend. Arrest one and put him in stocks. See if he's so glib then. To do so without cause will set them singing songs about us. Last thing the city needs is town criers complaining about our abuse of authority. And forget it. The crime is done. The killer's gone. Those who know won't share their secrets. If the city wishes to harbor scoundrels, no, vojáci britský. Co je? Co je? Co se stalo? What the fuck? Může mi někdo vysvětlit, co se stalo? Vždyť jsem ani zbraň nevytáhl. No až jako teď, když po mně jdou, ale... Jako vždy vše přistaré, a za to se nemohl já, za to mohli oni. Se jim asi nelíbil Londýňan. OK. To je zúžená oblast. Trifling matter, and he'd be returned home soon. There was some blood though, so I wonder if it wasn't more serious. Tady se nic nemění, hele, nechte si to, jo. Towards the hilltop. Perhaps there's a doctor at the fort. Poslechněte pohybující se skupinku stráží, dobře. If I might ask, sir, where did you learn to do all this? Je prostě v krvi Charlesy. A nebo poctivým tréninkem. Podle toho, co máš k dispozici. Polez, Charlie. It is a requirement when you are raised in the manner that I was. A tamhle almanach. Fundamental to the order. It guides the feet when running and climbing, informs the hands when striking and fighting. But most important,
It transforms the senses, and we begin to know the world. Ten hajzl lítá. Pardon? Je to chyť, ne? Akio stránka. Nefungovalo to, zapomněl jsem doma svou hůlku. Pejsek, no čekaj na mě, já mám pejsky rád. Careful. The place is well guarded. We need to slip past them. Počkej, asi zůstane člověče tady, ne? Aha. Jo, no tohle je napité, ale se musí držet blízko mě. No pojď, ne? Jo. No, jdeme. Nedělej takový bordel. To musí do někoho vrazit. Je to normální. Myslím si, že spadne mezi ty stráže. Ale ne. I'll have to find the key. Wait here. Přesně, vydrž. Hlídej. Co? Sakra. Našel jsem ho. Hned na poprvé. Tady někdo dostal sodu. Merely provide me with recompense, and all shall be forgiven. I'll not pay for protection I don't need. Clearly, you do require protection. Else we wouldn't be here. How very gauche. Now, what shall we do about our guest? Já se ho vezmu, jestli dovolíte. Maybe. I'll take his hands.
put an end to his surgery? Maybe. I take his tongue. Put an end to his waggling. Or maybe I take his cock. Put an end to his fucking us. So many options. I can't possibly decide. Take all three. No, hold a moment. Perhaps I was hasty in refusing you earlier. I'm so very sorry, Benjamin. But that door has closed. Be reasonable, Silas. I rather think I was. But you took advantage of my generosity. I won't be made a fool a second time. I fear I lack the constitution to bear witness to such barbarism. Come find me when you're finished, Cutter. You'll regret this, Silas, do you hear me? I'll have your head! No. I rather think you won't. Co to bylo? Poškrápnul do nosu. Nepozorovaně. Jak je mám nepozorovaně zabít? Jsou u sebe ty dva. Dobrý. He. Kámoši, to by ti mohlo stačit. Přišli jsme pro tebe, očividně. Na to, že to má být doktor, tak má docela dlouhý vedení. Navíc, když tě někdo zachrání od vraždy, jako tvýho zabití, tak se většinou moc neptáš a jdeš s ním. No, už má zaštychovaný nos. As it happens, the man who held me is the same one that you seek. His name is Silas Thatcher. That fancy lad is our slaver? Don't let his velvet tongue deceive you. A crueler and more vicious creature I've never known. To ještě nepozná mě. What can you tell me of his operation? He hosts at least 100 men, more than half of whom are redcoats. All this for some slaves? Hardly. The man's a commander in the king's troop, in charge of the Southgate fort. We need to find a way inside. Let me think on it. In the meantime, I'll attend to our final recruit. John Pitcairn's our man. I'll take you to him. Sakra, tady ale strážnej. State your business. New recruit. More kindling for the pyre, eh? Well, go on then. How'd you manage that? Did you forget, sir? My commission is with General Braddock. When I'm not attending to you, of course. No, nemůže mě takhle propašovat teda i do té pevnosti, když už na to přijde. A sakra. Were you planning to announce yourself, or did you hope my men wouldn't notice your arrival? If you'll allow me to explain. By all means. I should like very much to hear this. I have not deserted, sir. I am here under Commander Amherst's orders. Show me a letter bearing his seal, and you might be spared the gallows. I have no such thing. The nature of my work, sir. It's the sort of thing best not put to paper. Haytham. Co ty jsi zač? Jak to, že mě zná? I suppose I shouldn't be surprised.
Wolves often travel in packs. Master Pitcairn won't be here for but a few weeks. I shall return him to his proper post once our work is finished. The devil's work, no doubt. It's bad enough my superiors have insisted I grant you use of Charles. But they said nothing about this traitor. You'll not have him. Edward, listen to reason. We're done here. See these gentlemen out. Jak to, že se znají? Chaos. Well, that didn't go as I expected. And to think I used to call him brother. What now? They'll chase us off if we try and return. We're done with this camp. As luck would have it, so are they. Come along. What are you planning? To steal Master Pitcairn. What? You'll see. Now, when I give the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end. Yes. Those fresh arrived are often soon in dire straits. They're more likely to seize upon an opportunity to fatten their purses and... Please to announce the opening of its new dining hall. Whatever the occasion, if you've a party, we... Tak co myslíte, popraví ho? Hej, jsem byl já, Charlie. Co now? Co mám dělat já? Má evidentně plán a já nevím, o čem je řeč. Co mu udělá, až se vrátí pak k němu do služby, sakra? Co to bylo za odlákání pozornosti, když tomu blboj slouží? Co to kurva mělo být? A co mám dělat, to je mám zabíjet, nebo? Unhand him, Edward. You again. Let us go. And John Pitcairn with us. I will not have my authority challenged. Nor I. Put them all in chains. Dobře, tak já... Což? Ne! Jak si vybavím ten meč do hajzlu? Jak si vybavím meč? Jak si do prdele vybavím meč? To mě nenaučili. On si ho sám do ruky nevezme. No, tohle je ovládání jak stehno, když tady vůbec nejsou klávesy. Už jsme byli v Benátkách, já vás zabiju. Tady upravit ovládání, to bude ono. Nechci útok. Nástroje, kvečko, rychlý výběr.
1, 4, 3. Co? Aha. Ježišmarja, jak ho rozsekal. I stay my hand today because you were once my brother, and a better man than this. Or should our paths ever cross again, all debts will be forgotten. You're free now, John. Traitor! Go on then. Join them on their fool's errand. And when you find yourself lying I assume broken, you've good reason for causing all this madness. What is it you require of me? I'll explain everything on the way. Když nebudete zlobit, tak se do těch benátek zase podíváme. Nainstaluji znova 2 a pojede mi na 100%. A tamhle. Jo, ono nás to portlo před hospodu. Stránka almanachu byla ztracená, teď já ji ani neviděl. A ty almanachy jsou zrovna takový ty sběratelský sady, který asi jako ani dělat nebudu. Sjedeme si hlavně ty příběhy a... Ve 4 pak třeba pojedeme na trošku větší kompletaci. No, to mě taky zajímalo. Edward was one of us upon a time. I considered him a close friend. Jo, tak on dezertoval od nás. Brave and bold in ways few men are. But everything changed at the siege of Bergen-op-Zoom. We had lost the fortress to the French, and were in the midst of egress. There was a skiff hidden at the port with which we planned to make our escape. As we drew near, a young man and his family came upon us, begging for safe passage. I consented, but Edward refused. The young man called him Craven then. So Edward killed him and all the rest. Even the children. To this day, I don't know why. Was this the first time he'd struck out? Or had I simply never seen it before? Either way, things were never the same after that. We campaigned together a few more times, but each outing was more disturbing than the last. He killed. Enemy or ally, civilian or soldier, guilty or innocent. It mattered not. If he perceived one to be an obstacle, they died. He maintained that violence was a more efficient solution. It became his mantra. And it broke my heart. Ty titulky jsou nějaký opožděný, ty třeba jeden segment přeskočil. He hides it well and intimidates into silence any who discover him. Those who persist have a tendency to find misfortune. And we should stop him. I suppose you're right. But I maintain a foolish hope that he might yet be saved and brought back round to reason. I know. It's a silly thing to believe that one so drenched in death might suddenly change. I'm sorry to have brought this up. It was not my intent to sour you. Nonsense. We are brothers now. Přesně. There should be no secrets between us. Jsme amigos. I hope you and the general find a way to patch things up. Tak já si s nima chci promluvit. So, a question for you. Why medicine? I'm supposed to tell you I care for my fellow man, right? But I chose this path because it allows me Ne, řekni mi pravdu. the greater good. Are these things not true? Perhaps, but that's not what guided me, no. For me, it was a less abstract thing. I like money. No, kdo by neměl rád prachy, že jo? There are other paths to fortune. But what better ware to peddle than life? Nothing else is as precious nor so desperately craved
And no price is too great for the man or woman who fears an abrupt and permanent end. Your words are cruel, Benjamin. No, ale pravdivá. But true as well. No, když to říkám. You took an oath to help people. Did you not? I abide the oath, which makes no mention of price. Je to pragmatik. Compensation. Fair compensation. For my services. And if they lack the required funds? Then there are others who will serve them. Does a baker grant free bread to a beggar? Does the tailor offer a dress to the woman who cannot afford to pay? No. Why should I? You said it yourself. Nothing is more precious than life. No jo, ale žrát něco musí. Indeed. All the more reason one should ensure they have the means to preserve it. When I know something, you'll know something. Don't let me keep you, sir. I'm sure you have more important things to do. I've some ledgers to review. Do you mind if we speak later? Bych si měl promluvit i s tady tím, ale... No to jaksi nejde. No tak nic. Sedíte moc blízko sebe. Tak co pro mě máš, Charlie? Gentlemen, I believe I found the solution to our problem. Ale ne, trojský kůň. Rather, Odysseus has. Oh, do you? Are you new guy? The Greek hero, you lobcock. Allow me to explain. We enter Silas' fort under the pretext of kinship. Once inside, we spring our trap, free the captives, and kill the slaver. Dodgy, dodgy. I like it. Then, let us begin. First, we need to find ourselves a convoy. Convoy should be here soon. We'll attack on my signal. Understood, sir. If we time this right, we can catch them all unawares. Hear all! The crown! By royal charter, kings... Ani koně tu nejsou, to je nenápadný. Jako je jich tam dost. Necháme je projít. To by objeli. Get it sorted and quickly. Of course, my lord. At once. Hádám, že už asi máme útočit. No, ta puška je strašná. Můžeš jít jako dolů? Máme je. Charles, you and William serve as vanguard. Let no man reach us. What about me? You and John will follow from a distance and keep watch over us. I'll signal you when I have need of your services. We're here to help you, along with those held inside Southgate Fort. Free me. Not until we're inside the gate. I can't chance an inspection of the gate going wrong. I'll see you safe. You have my word.
Do you know anything of Silas' operation? How many men we might expect? The nature of the defenses? Moc ukecená není. You must be rather important to him if you were given your own escort. Neměli by ty koně mít nějakou úzdu? Nebo spíš oprátku, jako? Chápete? Ne, oprátku, sakra, jak se tomu říká. Otěhy. Prostě ty řemínky do ruky, abych je řídil. A jde to samo, tak co? Co je? Průser? Otěže, jsem vůl. Hezky pěkně. Já už mám taky vypatlanou hlavičku, děkuji. Říkám prostě ty řemínky, co mám mít v ruce, abych to řídil. Jsem si nemohl to správné slovo vybavit. Ten debil zabil psa! To ses asi posral! Tak seš kretén! Ani vůz neumí říct, on se řídí sám, ale... To přece nebylo nutný! Ten pes by nic neřekl. Jak tamhle nikdo nic netušit. Těch je strašně moc, nemůžu stačit pokuchat. No, to byla účinná taktika, já nevěděl, že umějí vyzmizíkovat jako David Copperfield. To mě měli říct možná předem. Vzduch čistej doslova, tady zůstala jedna mrtvola a spousta pušek. Neměli jsme bez problémů projet kontrolou, do té doby jsme všechny zabili, to nebylo zrovna bezpečný. Evening, gentlemen. State your business. Delivery for Silas. Go on then. See? I'm freeing you just as I said I would. Now, if you'll allow me to explain. Skvělý. Let her go. But she'll give us away. No, she won't. What's the plan? Free the captives and avoid detection. What of Silas? He dies. Know when you're ready to strike. Napadne zabití zpoza rohu. Greetings. How fares the watch? Who are you? Thomas Smith, newly recruited. Arrived from London just last week. And you're to patrol with us? So said Silas. I assume it's all rather straightforward. Watch for disturbances. Pojď. Ensure order is maintained. Merchandise. You don't know, you don't need to. Počkej, neles mi sem. Of course. To je vůl. I must say,
The weather in Boston is much better than back home. Wait until we easy for the door then. To si děláte prdel. Jak mě viděli. Vždyť to bylo tak nenápadný. Signal when you're ready to strike. Takže se tudy. Tak to si můžu vybrat teda, když to vezmete prostředkem. Thomas Smith, newly recruited. Arrived from London just last week, in fact. And you're to patrol with us? So said Silas. I assume it's all rather straightforward. Watch for disturbances, ensure... Mě uvidí, ale odsaď. Merchandise? You don't know, you don't need to. Just do as you've been told and stay out of our way. Of course. Z ty mechaniky tady se musím trošku občerstvit. I assume it's quiet here, most days? Catch a smuggler trying to bury contraband in the city. A small fine instead of one usually sets it right. A nice change of pace from the campaigning back home. Tak, ticho. Osvobod všechny, ale... Sakra. No tamhle by se dal vzít, tak tam šel kolem toho křoví. Tak mám minutek. Snad ho nikdo neuvidí. Tady. Pojď, rovnou tě schovám. A tyhle nevypadají na indiány. Minimálně ne všichni. No tam se dostanu jak? Spinka. Na zabití zpoza rohu kašlu. Skvělý. Tam už ale bude kapitán, já potřebuji ještě zajatce osvobodit. Jo, tam je zajatec.
To nevím, jestli ho dám z takovýhle výšky. Sakra, on je viděl. Kurva. To jsem musel tak vykřiknout, když jsem tě vraždil, nemohl jsi být chvíli potichu, tak to uděláme jinak, no já už vím jak, ale... Tohle jsem doufal, že vyjde. To si děláš prdel. Já ho tam podříz. Proč nepoužil Hidden Blade? Nepojď. Sakra, viděl mě. No pojď, tam nikdo není. A to možná trochu overthinkuju, já jsem tam možná mohl normálně vylízt na tu palubu, jen počkat, až prostě projdou. Tak, teoreticky on by měl jít tady tudy. Takže bych ho měl dostat. To prvního jsem zkusil spozorovat, ale tam mě viděli, takže už jsem to tam potom nezkoušel. Proč pískáš, když obíráš mrtvolu? Tak já to nakonec dal omylem. Jsem nalákal tady toho. OK. Tak, kluci, čas drhat. Fuj, robote, jsem se lekl, ty si vemeno. Instead, I'm awakened not 10 minutes later by this cacophonous madness. I expect an explanation, and it had best be good. How? How did this Drahocenný zboží ti pláchlo, patří ti to, blbečku. Nebylo to dobře načasovaný, lekl jsem se. Seal the fort, kill any who try to escape. I don't care if they be one of us or one of them. To approach the gate is to be made a corpse. Am I understood? Tak uplavem, ne? Tam máš otevřený moře, ty vemeno. Si zapečeš bránu jak chceš, snad uměj plavat, pro boha. Co? Jste pašáci.
Ježíš Maria, to tady vylejváš jak Zoro, co děláš? Jak ho tam porcuje? Au! Se mu nestačil chytnout. Sakra. No do hajzlu. To je batalion vojáků, co? Jdu si pro generála. Benjamin, glad to have you with us. I could use some help. Who are you? Name's Haythama Kenwaye. You don't know me, but I believe the two of you are well acquainted. I made a promise to you, Cyrus. One I intend to keep. Dobře, co mu dal za slib? Netuším. What happens now? We wait. But not for very long, I suspect. Pokud si chcete zopakovat, dosáhnout plné synchronizace, použijte menu DNA, ani ne, děkuji. Jak jsem říkal, tohle nebudem tryhardit. Jde to, když se člověk nudí, ale... No, druhá sekvence dokončena, výborně. Zvládneme dneska ještě třetí. It's been several weeks now since we freed the Mohawk prisoners from captivity. I had hoped their leader might make contact, but there's been only silence. My men grow restless. They want to know what comes next, and I do not have an answer. Lee alone remains active, pursuing leads, however slight. He stalks the city streets and scouts the bordering woods, hopeful that he might make contact with one of those we saved. There was a woman there that night. It was she who helped the others to safety. If we can find her, I believe I'll have my answers. So, I watch and wait, hopeful that my true mission might finally begin. V 1755, co bylo předtím? 54, jenom rok. Může být i necelý, no i když... No to může být leden nebo únor, tak to může být klidně pár měsíců. Tady někde stránka almanachu. Jak ztracená? Víc jsem jí byl doslova v patách. Au. Tak si trhněte. Hello, Charles. Any luck finding our mystery woman? Word is she's been stirring up trouble just outside the city in a town called Lexington. Well, then that's where we begin our search. I'll meet you there.
Je to daleko ten Lexington. No, trošku se proběhneme ulicema aspoň. Koně se mi krást nechce, zatím alespoň. Králová kaple, já jsem četl Kriplová kaple. Asi začíná být unavený očička. Jaký z toho zatím máte dojmy? Jak se vám to zatím líbí? Pochopitelně, kdo to zná, tak nespoilerovat, ale jak se vám to zatím líbí? To je... oni jsou tamhle. No, lozit po zasněžený střeše teda. Já hrál jenom jedničku, ta se mi líbila víc, tak jednička byla trošku jiná. Ta to celý odstartovala, ale... ten shift tam je znát. Mně se třeba víc líbila dvojka. Nebo Brotherhood. I než jednička, ale jednička byla dobrá, položila základy v podstatě všemu, takže na to se nesmí zapomínat. Ale Haytham je dobrá postava. Fakt jsem si měl někdy šlohnout koně, jak je to daleko? Jo, tam je ještě neobjevených těch. No, už jsem za půlkou. Tam je ještě neobjevených rozhleden. Objevíme si tuhle. Samý kostely tady, kdo by to byl řekl, že ty lidi budou tak pobožní. Jedno blbý smeknutí a je tu, hej. No, tady už je to víc takový Spider-Man, že v podstatě lezou všude. V těch dřívějších hrách jste museli hledat ty praskliny a tak. Tady už je to opravdu, že... Ale zloděj. Zkusíme si ho chytit, jen tak for fun. Proč jdete? On do vás vrazil a vy jdete po mně, tak jste retardí? Teda, nevím, jestli to je korektní, ale jste prostě debil... No, to je jedno. Prostě to nemáte v hlavě v pořádku. Možná tohle je to, čím mě ta hra štvala. Umělá inteligence tu nebyla zrovna valná. On to do nich našije. A pak se všichni otočí na mě, i s ním. Pardon. A i ten parkour, jak byl přezjednodušený, tak taky někdy prostě si hledá ty cestičky velmi debilním způsobem. Člověk vlastně díky tomu, že oni chtěli zjednodušit to běhání, že fakt stačí držet pravý tlačítko myši a šipku a on běhá úplně sám, tak paradoxně tím hráči sebrali
tak jako část kontroly nad tím pohybem. Já tam byla truhlíčka. No tak běž dolů. Hej. Bych se měl asi orientovat podle zvuku. Co dělá? Proč to vyndáváš, ty vemeno? Já to spíše tak lurkuji, ty mi to důležité připravíš, ale no tak. Přece mi tady musíš dělat společnost, zvlášť takto frustrujících momentech. Víš co, tak jdi do prdele, jak z toho vyskočím? Jdi do hajzlu s truhličkou. Páčení zámku mě taky štvalo bez tak. Začínám vzpomínat, proč jsem tu trojku neměl tak rád. Já tu taky lurčím, tak tady se jako standardně lurkuje, že? Relax jak u food trucku, jak vidím, to zatím ne. Já jsem říkal, tady chci proběhnout hlavně jako úkoly, hlavní, vedlejší, ale... Můj kůň, výborně. Ale vím, že prostě tady byly mechanismy a celkově mechaniky, které mě štvaly. Jo, ten parkour to si občas zanadávám, až on bude skákat prostě tam, kam nechci, ale je to takový ten random generátor, že prostě on si vybírá cestu podle toho, jak se mu chce, i když to není ta, co chci já. Tak u toho se občas navstekám, zámečky, no to jsme viděli. Vždycky jsem našel správné místo, ale ať jsem šel nahoru nebo dolů, tak on to radši z toho zámku vytáh. Jako zase tím nechci zabíjet čas. Dokud vyloženě nepotřebujeme peníze nebo věci, tak asi zbytečný. Podporu dělám a spíše poslouchám tvůj hlas, no tak to tě lituju. Navíc mě naštval ten blbec, který zabil toho psa. To my přece neděláme. Pardon, pejsku, jsi v pořádku. Sakra. Jsem ho málem přejel, chudáka. Zima, co? She's made camp not too far from here. Excellent. Ne. Well, the sooner we're done, the sooner we can get out of this cold. Teď jsem z toho koně zlez. We'll move fast. I am afraid I have some bad news, sir. Jaký? Braddock is insisting I return to service under him. I've tried to beg off to no avail. No, ho popraví. He's still angry about losing Pitcairn. To say nothing of the shaming we gave him. Do as he asks. Když ho popraví. In the meantime, I'll work on having you released. I'm sorry for the trouble. Not your fault. Mu doslova hodil hovno na košili, jako z toho se asi jen tak nevykecá. Ale on ho nezajel, on ho chladnokrevně zabil, on skočil ze střechy a jebnul ho do hlavy sekerou.
We're too late. Fire's only just been snuffed. Snow recently disturbed. She's close. Naše koně. Onyx. No, to si řekl výstižně, Charlie. It must be hers. Seems she took to higher ground. Out of the snow and into the trees. Oh, vlci. Teda tam má velký nohy, co, když udělá takovouhle brázdu. Tak jako tak si máme zabil Hafíka, zatímco si stěžoval na vražděného Hafíka a nezabij, a ten koník ho tak jako lehonce drcnul. Hele, chytá králíky. Nebo spíš zajíce teda. No, ta vás určitě neslyšela. You return to Braddock, Charles, before he grows suspicious. I can handle things from here. But sir! But nothing. Go! Stop running! I only wish to talk! I am not your enemy! Jo, oni mají nahoře plošinky. Please just hear me out! God's woman! Only let me speak! Vždyť jsem to mačka, ale debil. Tak co mám dělat? Vždyť to mačkám jak kokot. Mačkal jsem Ečko, mačkal jsem bezerník a on mě sežral to zdraví během vteřiny, ani ne. Byl to Jebate, ta výzva. Mně se na téhle hře nelíbí hlavní postava. Well. Každý má jiný preference. Já si taky ne. Byla to jedna z těch méně oblíbených. You try my patience, woman. Takhle mi dojde munice, ale. Já tě vidím. A mám tě. Are you touched in the head? Jo, to je možný. Haytham, I come in peace. Why are you speaking so slow? Sorry. Se musím nadechat, ne, trošku. What do you want? Well, your name, for one. I'm Gadzit Zio. Aha. Pleased to meet you. Gadzit. Just call me Zio. Dobře, to zní dobře. Zio. Now tell me why it is you're here. Where did you get this? From an old friend. I've only seen such markings in one other place. No a to mě zajímá. Well, it is forbidden for me to speak of it. I saved your people. Does this mean nothing to you? Look, I am not the enemy. Close to here there is a hill. Meet me there, and we'll see if you speak the truth. Počkej, vrať mi to. Čorka. Jako Desmond, proč? Protože je to ve jméno.
Ten kopec fakt nebyl daleko, no. That town hosts soldiers who seek to drive my people from these lands. They're led by a man known as the Bulldog. Edward Braddock. You know him? He is no friend of mine. Every day, more of my people are lost to men like him. Then I suggest we put a stop to it. Together. What do you propose? That we kill Edward Braddock. But first, we have to find him. I don't trust you. I know. To je v pořádku. Yet you remain. That I might prove you wrong. It will not happen. Jako rovnou zavrhla, abych vám dokázal, že se mě milíte, to se nestane. So I know. Wait here. A Mohawkman is likely to raise suspicions, if not muskets. This is hardly the first time I've been amongst your people. I can handle myself. OK. Tak evidentně mluví anglicky velice dobře. Stand being quartered there. The endless crashing of the waves, the sting of the salt in my eyes, and the goddamn gulls shrieking and shitting everywhere. You're sure that's where we're going? Aye. The Bulldog's putting together another expedition. Well, that's what they're calling them now. Expeditions. Aye. Smart too. Slap a fancy name on something and all evil is excused. OK. Mezi těma dvěma se bude určitě rád zevlovat. Wonder what Braddock intends to do about it. He's already left for the advance camp. I'll wager our little holiday here is just about ended. We'll be marching south before week's end. OK. Takže na jih a k moři. Oi! Where are you going, Cully? Máš problém? Me? No, the other cock Robin. Ah. Well, I was leaving. Oh? And now? Neser se do mě. I'm going to feed you your teeth. And you were worried I was going to be the problem? To není fér. Tak, někdo další? V skutku, že jo. On mu trhnul vazem, tak proč je boxu? To jsem si mohl vzít nůž? Nebo meč rovnou? Ne, to je v pohodě. To je průstřel. Teď ještě jsme flaškou po hlavě. It should stop the bleeding. That wasn't necessary. But thank you. Jak mu to úplně zmizelo, ne? Taková prostřelená držka, ona mu tam přiloží kus hadru s alkoholem a hned se mu to nejenom vyčistí, ale rovnou za celý. Zázrak. Ha? To teď? No ty těž ale hodnej pejsek, radši nebudu nejsčát, abych ti neublížil. Magie upálit? No tak jako oni s nima nezacházejí moc líp, viděl si co s nima dělají. No tu se asi toho koně přece jenom půjčím. Bez tak jeden z těch blbečků vnitř už ho nebude potřebovat.
No, teď kudy, že? Králík. Most. No to kuď asi nepřejede, co? No, on si to přeskočí, dobrý. Ještě už tvoje koníka ne, koník je úplně v pohodě, relax. Nevím, jak si poradí s tou ledovou vodou, tady. Moc ne, tamhle je brod, navrhuji variantu brod. Jednotka vojáků. Tak povídej, co pak našla? Use the snowstorm to mask your approach. Having second thoughts? Nee. Hardly. But I'll have to approach this carefully. Go on then. I'll keep watch from here. Výborně. Aspoň se mi nebude plíst pod nohy. I can hide in that cart. V jakým? Tady. Hop. A jsem schován. Nemám zabít žádný stráže, to se mi určitě nepovede. Jo, dobrou, čau, čau. What's in the wagon? I need a full inventory. As you wish. Let's see. 2 barrels of salt, 12 pounds pork, 10 pounds beef, 7 dozen eggs, 16 wheels of cheese. None of it French, don't worry. 5 bottles of whiskey, a couple dozen new uniforms, boots, and jenom 5 lahví whisky. Blankets, a cart feed for the horses. What else? That's it. That's all there is. Ani ses tam nepodíval, abys to zkontroloval. Neděláš dobře svou práci. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. Aha. Co to je? To zelený. Nebude žádný příměří. He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict. No to je skvělý. One in which they'd now have the upper hand. There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't sit well with me either. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock's bloodlust makes them careless. It puts them at a risk. I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the bulldog wanted to prove a point. Where is the general now? Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume? Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them. At least this will be ended soon. I tried, John. I know, my friend. Sakra. I know. That map will surely be of use. Dobře. I need to find it. Co to je? Tak to mám obejít, abych tohohle blba nemusel zabít. Nikam. Se hnedka otočí.
taky nějaký buglí, ne? Sakra. No, a je to v hajzlu. Tady nikdo není. Co jsi to vzdal rychle teda? Dolů, dolů! No. Skvělý. Kde jsi se tam vůbec vzal? To je ten... Znovu spavnujou nahoře. Tam žádný nebyla, najednou je tam další. Kde se tam furt berou? No a tohle mám sabotovat jak? To můžu stihnout. Kam až jde? No, jde docela daleko. Dobrý, no. Tak, mám aspoň tu sabotáž, no. Co dě... To je přes... Kurva, to je přesně ono, tohleto. No. On si prostě skočí do vozejku, pak si skáče po plotech místo, aby skočil do prostředka. Debil. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. Zase musím poslouchat tady ty dva. Jo. General Braddock refused the offer. There will be no truce. Damn it! Why, George? What reason did he give? He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict. One in which they'd now have the upper hand. There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't sit well with me either. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock's bloodlust makes him careless. It puts the men at risk. I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the bulldog wanted to prove a point. Where is the general now? Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume? Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them. At least this will be ended soon. I tried, John. I know, my friend. I know. That map will surely be of use. I need to find it. Stop there! Ne. Where do you think you're going? Nikam. I don't see now. Let's give over. Jako tam je jeden. Sakra, to jsem se lék. Fuj, roboté. Ještě jsem odnesla ty věci ze stolu, jak jsem do ničeho nepraštil klídek. Jak to dělá?
Už jsem tady, vy máte doma stůl, no pochopitelně. Bez takového stolu si pořádně nezapaříš. Jak by řekl robot. A nevím, jak mám tamhle vylízt, aniž bych zabil toho typa. On tam furt čumí. Tak je to vyřešený. Tam musel vidět. Stealth? Jo no. Profesionální. Jenom jak se dostanu ven? Pojede ten vůz zase do háje, to oni by ho vykládali, že? Tamhle je... To není díra asi ve zdi, nebo je to díra ve zdi? Není to díra ve zdi. Teď bych třeba chtěl vyskočit, aby tady vyskočil a chytnul se. Tak, vidíš, že to jde. No, jde. Tam je strážný ovšem. Půjde pryč? Nezdá se. No co už. Kde se tady vzal tenhle ten? Celou dobu nic a najednou zájezd. Zdrej. Jde po mně? Ne. Už ztratil přehled. Nesplnil si milník žádný stáž, jsem říkal, že to nechci jako hrotit na plnej ten. Bylo to jednodušší a rychlejší. No need. We will ambush him here near the river. Go and gather your allies. I will do the same. I will send word when it is time to strike. OK. Vidíte, já jsme inkognito v pohodě. Nic nedělej, nic nemačkej a přiveď Krytona. Žádný takový. Kryton to by byl jasný pacifista. Co je tohle? Jo, aha, to je Boston. Potřebuji koně. Tak co, nezdá se vám, že ty alertíky jsou moc na hlas? To mě asi bude zima, jak tak koukám. No tak no, je to dobrý. Čau chlapi. Jen procházím, klídek. Jaké alerty? No, myšleno tyhle ty zvukový. Protože doslova se ta funkce jmenuje Sound Alerts.
Já už neregistruju ty alerty. Jak je to možný? Vždyť jsou tak pěkný. A tak hlasitý. Trochu hlasitější než u předchozí hry, ale nevadí. Rozhodně je to tišší než tvoje výkřiky. Dobře, tak v tom případě je to v pořádku. Já můžu samozřejmě slumit ty mikrofony, že byste si pak zase stěžovali, že mě neslyšíte přes hru. No, tady je kůň, ale to už nemá cenu na ten kousek. Jistě myslí ten film od Bergmana, Šepoty a výkřiky. Šepoty a výstřiky, to bude něco o hasičích, ne? Tebe chceme slyšet, nic nestlumuj. Tady když se rozčiluješ, já že se rozčiluju, já jsem mistr Zenu. Ahoj X Gamingu. Já se nikdy nerozčiluju, akorát občas dám trochu přehnaně najevo své rozčarování. O 5 měsíců později, no tak to jako určitě není jako moc času na to, aby se celý ten plán podělal a přesunuli se jinam. Protože úplně na kaši už zase. To si na začátku, přesně tak, žádný spoilery. Někteří tady to ještě neznají. OK. Jo, v pohodě. Užíváme si to. Tu trojku jedeme popravdě spíš z povinnosti, aby jsme měli ucelený lore do dalších ACček. Já osobně ji zase tak v oblibě nemám, ale ten začátek mě bavil, to zase jako jo. Dokoukal to někdo z vás do konce? No, podle mě to na začátku bylo dobrý. Třeba to o těch kačátkách se mi fakt líbilo. Ale pak to bylo černobílý a já usnul. Žena by se potěšila, jdem do krčmy a přijdem o 5 měsíců, no že jo. A to oni tam snad nechlastali celou dobu. Ale jenom asi nechtěli, aby jsme se tahali sněhem a zimou, tak to posunuli o 5 měsíců, aby to bylo roztátý. Your boy Lee gone off to? Returned to finish out his service under Braddock. Na konci kníže pán pozve na zámek a myslivec vytáhne toho svýho, no stačí robote, dobrý. My víme, že toho máš plnou krabici. Abych spíš počítal s tím, že ho popravili za to, když veliteli hodil na triko koňský hovno. Precisely. Unless you've underestimated our enemy. If I have, Charles will sense it first and make his escape. Tak co? I see you've been busy. All these men are from many different tribes, united in their desire to see Braddock sent away. The Abenaki, the Lenape, the Shawnee. And you? Who do you stand for? Myself. Aha. What would you have me do? Will you help the others to prepare? No to nemůžeš mrknout rovnou, je to americký, výborně. Bergman je rozhodně Ačko, roboté, žádný Bčko. They come. Everything all right, sir? Just savoring the moment. No doubt, many wonder why it is we've pushed so far west. These are wild lands as yet untamed and unsettled. But it shall not always be so. In time, our holdings will no longer suffice. And that day is closer than you think. We must ensure our people have ample room to grow and further prosper. Which means we need more land. The French understand this and endeavor to prevent such growth.
Co je tohle za týpka v té modré uniformě? To přece není Lee. This must not come to pass. We must sever the cord and send them back. This is why we ride. To offer them one last chance. The French will leave. Or they will die. Now's the time to strike. Wait. To scatter the expedition is not enough. Must ensure that Braddock falls, else he's sure to try again. I'll disguise myself as one of his own and make my way to his side. Your ambush will provide the perfect cover for me to deliver the killing blow. Tak jo. Nudné scény se musí přetáčet a nemůžeš zase všechno přetáčet, roboté. Přešel jsi... Moment. Přešel si už Black Flag a Rogue? No právě že ne, že jo? My to jedeme postupně, proto hrajeme trojku, aby jsme mohli pak jít na Black Flag a Rogue. Jinak říkám, ta trojka jako taková sama o sobě mě zas tak moc neoslovila. AC3 jsem dostal zadarmo, ani to mě nepřesvědčilo to dohrát. Hele, kdyby jsi prošel základní kostru, tak ten příběh jako vyloženě špatný není. To zase jako objektivně nutno uznat. Já ti to nechcem spoilit. No já Black Flag už jsem hrál. Jo, dřív, ale sám ne na streamu. Rogue jsem ještě nehrál, takže to spoilit určitě taky nebudeme, ale nebudeme spoilit nic, protože budeme hrát po sobě a... Protože to budeme hrát po sobě a jsou tady lidi, kteří to neznají vůbec, takže spoilery jsou tady no. Přísné ne. Zkusím na něj hvíznout, až pojede tady tudy, jestli to pomůže. Ne, spoilery ne. Proč nepíská? No, pohoda. A já jsem si chtěl ještě vybrat kořist. Co je? Si tady procházejí, ne, po tom lese. Tady už nahoře táboře nikdo nehlídá, to je bordel. Jak to prejdeš, tak jako hovoríš, bude to také puzzle. Co, puzzle teď nevím úplně, co přesně myslíš, ale... What the fuck? Koho to zabil? Co se tady sakra stalo? If we are to win this war against the French, nay, when we win this war, it will be because men like you obeyed men like No, říkám, já už jsem AC3 hrál, ale už je to docela dlouho. order amongst our ranks and a clear chain of command, leaders and followers. Without such structure, there can be no victory. Am I understood? Mě musí poznat ten Braddock. Doslova Haythama zná. Byli kámoši dřív. Tak ho mám jako zabít, nebo? Asi, očividně, já jsem měl dojet až k němu.
Abych byl od něj daleko a sledoval ho. Aha. Not so fun on the other end of the barrel, is it? Look out! Sir. Where are you off to, Edward? No, takže ti stejně ujel a Lee zabil jednoho z našich. What the hell? Proč to nestřelil? A já na to jebu. Ach jo. Jumpni a rovnou ho podřízní. Nevykecávej se. Jasně, jo, to je typický. Prostě se vykecávej, dokud to nikdo nepřekazí, ne? Don't. Hurry before he gets away. No. I said go. Záp ho, ne? Dobře, to by šlo. Jo, tak tam retrospektivně asi něco bude. Ezia, to už jsme projeli komplet. K čemu jsem tě donutil? Co si vymýšlíš? Proč asi? No, rabi. No, já si myslím. Přesně. But we are brothers in arms. Once, perhaps. No longer. Do you think I've forgotten what you did? All those innocents slaughtered, and for what? It does not engender peace to cut your way to resolution. Wrong. Whether we applied the sword more liberally and more often, the world would be a better place than it is today. In this instance, I concur. Radši ještě tak 8x, 9x, 10x hovodní, ať máme jistotu. Farewell, Edward. Ještě se hejbal. It's done. Now I have upheld my part of the bargain. I expect that you will honor yours. Follow me. Tak tuhle jeskyni samozřejmě poznáváme z úvodu s Desmondem. Že kamaráde, to by asi chybí jabko. No. Jo. No. You seem disappointed. I thought that I held a key that would open something here. Ne, není blbej. This room is all there is. I expected more. What do they mean?
It tells the story of Yodzizu, who came into their world and shaped it for what life might come. She had a hard journey, fraught with great loss and peril. But she believed in her children and what they might achieve. And though she is long gone from the physical world, her eyes still watch over us. Her ears still hear our words. Her hands still guide us. And her love still gives us strength. You've shown me great kindness, dear. Thank you. I should go. O několik dní později. Ta trilogie navazuje na vícero věcí, já tomu nechápem, prečo to ale takto robia. Mně chybá asi Liberation a potom ty nový. Mě to od Origin ako si omrzelo. Liberation jsem taky nehrál. Liberation je vlastně, teď už je to standalone, ale je to tady k AC3, že jo? No, tamhle je to stránka almanachů. Pojď sem. Tak, mám tě. Pardon. Zabil jsem ti šéfa, seš teď bez práce, viď? Chudáku. Master Kenwaye. Did you find it then? Je to v hajzlu. It was not the right place. The others are waiting for you. Gentlemen, please, sit. I fear our temple was no more than a painted cave. Although it did contain precursor images and script, which means we are close. Not close enough, it seems. We need to redouble our efforts and expand our order and establish a permanent base here. Although the site eludes us, I am confident we will find it. Truth. Hear, hear. Furthermore, I believe it is time we welcome Charles into our fold. He has proven himself a loyal disciple and served unerringly since the day he came to us. He should be able to share in our knowledge and reap all the benefits that such a gift implies. Are any opposed? Very well. Charles, come, stand. Tak dávajte pozor. Do you swear to uphold the principles of our order and all that for which we stand? I do. And never to share our secrets nor divulge the true nature of our work? I do. And to do so from now until death, whatever the cost? I do. Then we welcome you into our fold, brother. Together, we will usher in the dawn of a new world, one defined by purpose and order. Give me your hand. You are a Templar. May the Father of Understanding guide us. May the Father of Understanding guide us. Wait, what? Přesně tak. Nehráli jsme za asasíny, Haytham je templář až do morku kostí. Já to třeba nečekal, když jsem to hrál poprvé, i když ty náznaky tam byly. You all saw that, right? Wow. Well, indeed. The key must be the amulet Haytham took from London. We might know what it looks like, but we're no closer to finding it. Desmond, you need to keep going. Hey, he's your ancestor too. Why don't you hop in the Animus? A tak tady bude ta otázka. That's your response.
It's like dealing with a 6-year-old. Ty se tak chováš, proč mi to nevysvětlíš? What is wrong with you, Desmond? You want to know what's wrong? I'm sick of being treated like I'm not even here. Desmond, do this. Desmond, do that. Desmond, you better figure things out because the sun is going to turn us all to ash. And I know I was really nice to you, but actually I'm just another Templar plot twist. And yes, I would like very much for you to be controlled by a magic space wizard so that you can murder me. So there's your answer. I'm sick of being a goddamn pawn. I thought it might be different with you. I mean, you're my father, but it turns out you're no better than the fucking Templars. Don't you ever equate me to those bastards again. You hear me? Everything I do, everything I have done, has been for you. Maybe I pushed a little too hard, asked a little too much, but try and remember exactly what's at stake here. You need to get it together, kid. We're running out of time. Was unusual. Well, I'm just going to pretend that this never happened. Ale na tu otázku neodpověděl, proč si do toho animu nevleze sám. The news isn't good. It appears this temple is powered by a collection of, well, I guess they're batteries. You found one on your way in, but there aren't any more, at least not down here. Any idea on where we can find replacements? Not yet, so I intend to tiptoe into the Abstergo database. Now, if I can cross-reference these particular devices with their database, then maybe we'll get lucky. See what you can do. Obviously. Anyway, Desmond, you can either take a look around here, or we can head back to the Animus. No, my se porozhlídneme a asi to bude vhodné místo, kde to dneska zabalit. Budeme tady mít celkem pěkný předěl. Já jsem doufal, že se dostaneme k tomuhle bodu. K tomu Haythamovu odhalení. Lots of different stuff. If you're going into the field, we need a way to keep tabs on you and stay in touch. Hacking into local security systems won't cut it. Thanks. For what? I don't know. Everything. You've sacrificed a lot for me. You and Sean both. I mean, you upgraded the Animus, you helped train me, pulled me out of that coma. You put all that work into the database and helped me solve Clay's puzzles. I know I haven't been the easiest person to work with, and I'm sorry for that. I just want you to know that even if I'm shitty at showing it, I appreciate everything you've done. To nikdo nečekal, já jsem skoro klávesnicu roztrýskal. Mladý sprostý zarytý asasin. Mně to náhodou přišlo téměř až geniální. Navíc jako ten Haytham jako postava je fakt jako dobrý, jo. Na tom bylo skvělý to, že když mluvil o těch principech nezabíjení nevinných a tak vlastně to jsou shodný principy, jaký mají asasini, takže ono to ukazuje, že ne každý templář nutně musí být prostě arrogantní, narcistický zmrt, který uvažuje o nadvládu světa. Jsou takový, který mají morální hodnoty, jen mají s těma asasinama značně rozlišný cíle. Maybe. Talking to the first Civ has always been a pain in the ass, though. Imagine what it must be like for them. Jak tam stojí a čeká. They've been separated from us by tens of thousands of years. A completely different language and culture. Possessed of an intelligence vastly superior to our own. We're lucky they've communicated as much as they have. I don't know why they had to make this all so complicated. I mean, if they need something from me, they should just come out and say it. I've been wondering about that myself. I get the sense Juno and Minerva didn't exactly see eye to eye. I'm studying everything I can get my hands on, but maybe you'll find something down here that can shed light on the mystery. What happened between them, and why? Jak zmizela. Ha? To je Animus, že jo? To já nechci do Animu. Jsem to tady chtěl trošičku prošmejdit. Yes. Just thought I'd, say hi. You have more important things to do right now. Jesus, Dad. What? What do you want me to say? I don't know. Hi, son. How are you? What have you been up to? I know what you've been up to. Nothing.
You wasted away in some shitty apartment with a pointless job, while the rest of us were out there fighting to make a difference. You are such an asshole. Are you thinking about hitting me again? Because this time, I will hit back. U mě v realitě byli templáři borci, no tak ohledně templářů kuluje spousta různých teorií a konspiračních teorií, že jo, takže každý se může vykreslit trochu jinak. No, tě morálně, ono, dělo, je toto poslední díl, přišlo mi divné, že začínáš od konca. No, jako, já to beru prostě chronologicky, nezačínám od konce, já beru prostě díly Assassin's Creedu tak, jak vycházely, tak je hrajem, že jo. Protože i ty díly jsou tak koncipovaný, aby když už je to díl, který tomu má třeba předcházet, tak aby jako tam byla ta odměňující retrospektivní zkušenost. Čili když budeme hrát díl, který bude před tímhletím, tak ten díl bude dělaný tak, že lidi hráli dřív tohle, takže ten díl tak bude postavený a ty informace v něm budou tak podaný a ten nejžádanější efekt by měli mít v tom správném pořadí. Dobře, takže ten s námi očividně mluvit nechce. Would you look at that? What is it? If I had to guess, I would say it's a counter. And judging from the iconography, I think it's safe to say when that's emptied, the end begins. To je blbý. Co už zbývá jen ta linka tam dole, nebo? No, jsme v hajzlu. Hello, Desmond. How's things? Nazdar. Same old. Another day, another ancestor. Who'd have thought you'd have a Templar in your family tree? I think he started out as an assassin. Jak jako kdo by si pomyslel, že bude mít templáře ve svém rodě? Doslova Altair měl s templářkou dítě a z té linie vznikla celá ta další řada i Ezio. Which means he was likely one too, at least for a little while. What else did you find? That fella from the opera, Reginald Birch, Grand Master of the London chapter of Templars, he and Haytham's father, a man named Edward, well, they were long-time rivals. Now, it appears Birch got his hands on Haytham at a rather young age. Tak, teď nám něco vysvětluje. Haytham to switch sides. Wonder how he did it. I'll see if I can't dig up more. Počkaj, cože, Altair má dítě s templárkou? No jasně. Však on se zamiloval přece do té dívčiny, která to byla templářka a dokonce s ní předtím bojoval. Ona dělala toho návnadného dvojníka, když měl zabít ten svůj hlavní cíl. O tom byla jedna hlavní mise v Assassin's Creed originálu a to byla ta sama, která se pak stala jeho milenkou a měli s ní dítě, proto vlastně se přesunul z Altaira k té templářce, když sledovali tu vizi. Oni nechápali proč, protože v tu chvíli se předal genetický materiál. Jo, takže on má templáře ve svým rodokmenu daleko dřív, i Ezio je měl. Tam o to jde, že ty řády měly mezi sebou takovýhle crossovery. Oni v podstatě, ty jejich ideály nebyly až zas tak strašně rozdílný, jak by se mohlo zdát. Jasně, měli jiný cíle, měli jiný metody, ale ten ideál jako takový byl svým způsobem dost podobný. Honest answer, please, Desmond. Do you think we're getting out of this alive? Všichni? Ne. I mean, it's a pretty tall order. If the first Civ couldn't save the world, how the hell are we supposed to swing it? We have some time. Ale to je informace, která jako je stará, to byla v Assassin's Creed 2 nebo Brotherhood, nevím v kterém z nich. Maximálně v Revelationu. Prostě už tady byla a byla v Eziově trilogii. No, tady musíš mít cipísku na vědomí to, že reálnou historii psali, jako, jak se říká, historii píšou vítězové, jo. Dlouhodobá historie nikdy nebude asi úplně přesně akurátní tak, jak se skutečně stala, protože vždycky se dochovají spíš ty spisy těch, kdo na konci byli na těch vyhrávajících vachách misek, jo. Ono nelze to brát tak, že to, co je v historických knihách, tak je daná pravda, daná skutečnost. Ono, když se podíváš na dnešní společnost, tak taky vidíš, kolik misinformací je tady teď a jaký komploty jsou. Ono to tenkrát nebylo moc jiný. Hrál jsem to snad 10 rokov. Jo, on je to takový detail, ono to není nějak jakoby moc vypichovaný. Dobře. Tak, jako Bibli taky napsal člověk a napsal si do ní, co chtěl, víceméně, jako jo.
Stop wasting time. Ty jsi teda milej, tatí. Že zkusíme beku a pak se porozlídneme tady po těch... Proč mi to říkáš do vysílačky? Jsem přímo tady. Když to hráš takto, je to časem odměňující, ta retrospektiva, až na to zajímavo, já jsem taky nedočkavec, no právě proto to takhle hrajem, já to tak hraju, aby vlastně ostatní měli stejný zážitek jako já, když jsem to hrál poprvé. Proto to jedem takhle. Jo, tak tady nic, tady jsme se všichni sklouzli. První byla kniha Henochova, jaká byla první kniha, to nikdo neví. Víme jenom o těch, kteří se dochovali do dnešní doby. To nemusí nutně znamenat, že byli skutečně první. Když pomineme, co se dá definovat vyloženě jako kniha a co ne. Tady to bude muset jít nějak otevřít. To by mě zajímalo, jak starověká civilizace udělala tyhle ty trubky. Tyhle monkey bary. Nejsem úplně jistý, ale tady možná zatím ještě asi není, co bychom mohli úplně dělat. Jo, a jako ono, různých teorií existuje strašná spousta, že jo, a ten vtip je v tom, že nikdy se nedopátráme toho, co byla v uvozovkách skutečná skutečnost. Jako už nikdy, jako dneska nám zbyly ty drobečky, z kterých můžeme maximálně usuzovat, co je pravděpodobnější, co je méně pravděpodobný, ale vyslovenou plnohodnotnou pravdu se všema pro i proti, to se nedozvíme nikdy. Kam jdeš? Dobrý, fázuje. Dá se to tady nějak... To se asi nedá nějak skočit. Jasně, že církev chrání sama sebe, to je jedna z nejstarších institucí. Tak se mrknem tamhle. Tam se asi nedá vylízt, že ne? To je jasný a zrovna církev, pokud mluvíme o té křesťanské nebo v podstatě jakýkoliv jiný, která tady už je tisíce let, že jo, tak měla výrazný dopad na formování historie a tady něco máme. In the beginning, when we thought we could be saved, we sought to face the sun's wrath and contain it. 4 towers would be built to pull her fury into this place and dispel it. But even with all we knew, with all we had, it would take too long. 1,000 years we could labor and still the work would not be done. Prostě neměli čas. Měli vědomosti a neměli čas, to muselo být strašně frustrující. We moved on, but while we labored on other endeavors, a few returned. They thought to automate the process. Metal might finish what flesh could not. Tak, zase další střípek. Jo, tak jako v podstatě lidstvo, to je jedna z nejstarších výmluv a sebelží, kterou lidstvo má, jo, zabíjet ve jménu Boha a církve. Jo, to se děje už tisíce let, děje se to pořád do dneška. Podívejte se na některý z nejnásilnějších činů posledních dekád, tak byly udělaný ve jménu Boha, ale ve skutečnosti to bylo jenom šílenství člověka, žádnej Bůh.
tohle se jen tak nezmění. Lidi se tím prostě zbavujou svý vlastní odpovědnosti za ty činy. Ne. Taky ne. Tady to určitě jde nějak vyskákat, já si akorát úplně nepamatuju jak. Tak tohle jsem přesně nechtěl, to je to tvý automatický skákání, Desmonde, kurňa. Proč skočíš vedle? Já ho doslova namířím na to. Ať to zkusí, jestli to jde. Proč se nechytíš? Proč mi to děláš? Ale je možný, že to třeba ještě jako nejde spustit, třeba mi něco chybí, my jsme relativně na začátku, ale... Když se nechytí... Tohle bych nějak potřeboval. Bude to? Ne, proč nechce přeručkovat? No tak, Desmonde. Nebuď takový máslo. Kdyby otajnili Vatikánský archív, církev padla, nebo by se ukázala pravda. Jo, o tom se hodně spekuluje, a tak ono se to ví, že jo, jsou věci, které se o církvi ví, že to nebylo jako zdaleka košer, ale se na to zapomíná a bere se to tak, že dneska už to je jiný, dneska už jsou fakty správný. Jenže takhle se to bere vždycky, takhle se vykresluje vždycky ta historie, že teď v tuhle chvíli, když se chtějí udržet ty, co mají moc, chtějí se u ní udržet, tak vždycky říkají, že no, tak jsme udělali chyby, ale teď už opravdu jsme ty hodný. Protože kdyby řekli furt jsme svině, tak by to zdaleka nemělo ten dopad, jaký to má. Proč se nechytí? Jdeme no. To taky nevím, o tom žádný ověřený informace nemám, takže zase vyloženě spekulacím se budu vyhejbat. O nějaký hrobce plný novorozeňat nic moc nevím. Tak. Co tady dělám blbě? Jestli tady něco teda vůbec jako teďka udělat jde? Třeba jako zatím třeba nemůžu, že jo? Aha, takhle. Dobře. Tady to někam dál vede, jenom sem. If we could not meet the sun's cruel embrace, perhaps we might rebuke it. Ne, nečet jsem až teď. Already we could generate the fields to protect us in times of strife. But these were small and simple things. To replicate them on a scale the size of a world. We lack the energy to make it so. No, to si dovedu představit. Energii, aby odolala síle slunce, kde ji vzít na zemi. We tried. Again we failed. A quarter, they asked.
Even this we could not do. A sixth, an eighth, a tenth, they cried. The answer was still the same. Perhaps in time a city might be spared. But it was time we did not have. So we moved on. Jsem na druhé straně. O, to nic není, ale. No, není. Žádný znaky, nic. Říkám, je možný, že třeba nějaká cesta tady u toho se odemkne až potom dál, ale. Tady to, že on se nedokáže chytat těch, já myslím, že on se dokáže chytat těch desek, ale asi ne. Podle konspirací by si došel k Illumination. No. Wow. Dobrý, žijem. Tam jde víceméně o to, jaký střípky kterých teorií si ten člověk dává dohromady, jo? Proto jsou různý lidi, kteří věří různým teoriím, protože každý považuje za pravdu a přijde mu pravděpodobnější něco jiného, to je ta subjektivita lidského vnímání. Proto je vlastně podle lidí tolik organizací, které mají nějak řídit a ovládat chod světa. Protože se lidi nedokážou shodnout ani v tom, která organizace by měla být ta pravá, která by to měla řešit. A samozřejmě pokud by něco takového existovalo, tak to přesně těm organizacím bude hrát do karet, že si lidi nejsou ničím jistý, že jo, tak to je jasný. Tady potřebuji další klíč. To je jasný, ale kde ho vzít a nekrást? Proč se nechytá? Desmonde! Asi se na to vykašlem a mrknem se na to až u další sekvence, třeba se fakt něco odemkne. Dobře, vedle. Vlastně máme spuštěný ten jeden sloup, že? Jo, ne, houby, to není sloup, to je něco jiného. Zajímavý, z toho by mu asi sklouzly prsty. Damn.
No však Bible je výborný fantasy. Je vidět, že lidi tenkrát měli představivost. To je takový popularitou, takový předchůdce třeba dnešní Game of Thrones a tak. A to přistání je trochu awkward. Ale tak tady v Assassin's Creedech s těma konspiracema pracují velice dobře s tím, co mají k dispozici. To jsme vychvalovali už tenkrát. Že to jim opravdu docela jde. Proč to vede sem, když tu nic není? Tamhle taky jasně něco bude, protože to vypadá podobný pult jako tamhle. To je jedno, že je starší, my jsme neříkali, že Bible je první. Jo, říkám, knihy jsou jen ty, co se dochovaly, určitě budou i takový, co se třeba nedochovaly a mohli být ještě starší. Kdo ví? Ale tímhletím reálně nemá moc cenu jako zbytečně nad tím, ne, jako prostě zbytečně, že zbytečně nad tím uvažovat. Klidně jako pro zábavu jo, ale to je něco, co nikdo nevyřeší, takže to jsou takový ty otázky, nad kterýma lidi, který to fascinovalo, pohltilo, dokázali promrhat v podstatě celý život a stejně z toho neměli vůbec nic. Naopak jim to ten život vzalo, protože neměli čas na nic jiného. Asi na to kašlem. No, však jo, přesně to je ono, lidi se mezi sebou ašteřejí a oni mají klid na práci. To nic, asi na to kašlem, uvidíme, co se nám povede příště. Jo, třeba fakt se tady musí něco dějově odemknout, aby to dávalo smysl. Já tady nevidím teďka nikde cestu vzhůru. Je to tady celý takový divný zazděný. Po tomhle se nedá lozit. Tady to vypadá, že se do toho musí pustit nějaká šťáva. Ty pilíře se musí nějak spustit, ale jak? To nemám absolutně páru. Jako vylízt na to asi nepomůže. Nevidím tady vyloženě něco, co by se dalo udělat. Já si myslím, že to půjde časem, no. Že se to pak nějak odemkne. Asi se něco stane a někde se prostě něco vysune, otevře, něco najdou zatímco já budu v Animu, takže jsme víceméně na začátku, tak to nemá cenu asi teďka zas tak strašně hrotit. U těchto her je jediný blbý, že prostě to nemá takový ten klasický ukládací systém. Jo, nemůžu prostě dát uložit a mít opěrný bod, kam se můžu kdykoliv vrátit, ale ty hry jsou prostě tak stavěný. Ale zase by tady nemělo být nic, co by šlo vyloženě misnout. X Gamingu díky za follow, vítej do smečky. Jo, takže tady to dneska zapíchneme, vrátíme se, co je dneska neděle, no tak úterý, čtvrtek, pojedeme to teďka intenzivně, vidím to tak na 2-3 týdny podle toho, jak moc to budu rushovat, já nevím, kolik sekvencí to má, dokončili jsme 3. Ale dá se říct, že všechny ty 3 sekvence byly v podstatě takovej delší prolog. Jo, takže uvidíte od příště, co bude dál. Tak jo. Takže já děkuju za společnost. Přeju vám příjemnou dobrou noc a teďka musím zjistit, jak se to vypíná. Jo, aha, tak já asi budu muset do toho Animu přece jenom vlízt ještě, abych to mohl vypnout. Tady interakce, co tu máme? Obdržený zprávy.
Tak si ještě přečteme obdržený zprávy a vlezem do Animu. Jsem byl pryč, měl jsem decentní prostoj. Operační systém upgradeovala. Dobře. Modifikace cílového systému. Přechod do souboje i z něj by měl být snazší, ale tak jako zvyk jsem si asi. Vylepšení akrobatického běhu, já to považoval vždycky spíš za downgrade v té trojce, v té dvojce a tak mi to vyhovovalo daleko víc. Zmenšila se pravděpodobnost, že skočíš na ve špatný čas, špatným směrem, ta se naopak zvýšila, že skáču špatným směrem, skáče si to kam chce. Jediný vstup, při interakci se světem, žádné vybírání, dobře. Dá se zabíjet v pohybu, to bys měl nejdřív vyzkoušet, v pohybu se dají sbírat zbraně, dobře. Systém počasí, zvířata, rychlé cestování, vylepšená mapa, jasně. Tvůj táta na mě řve, abych se pustil do práce, dobře. Tak, co tu máme od Shona? Tohle jsme kdy? 30. října 1450. Jo, dobrý, tak jdeme takhle zestupně. Dobře, Sean je rád, že jsme se zotavili, ten nás předtím taky tak štval. To mluví o tom, jak jsme byli v komatu, dá se říct. Nic extra důležitýho. Nechoďte na průzkum chrámu, aniž bych vám to nejdřív schválil a mějte neustále sluchátka. No jako něco na tom je, ale máme tady dole návštěvníka, jejím Juno. Tu a tam se zjevuje, poletuje si vzduchem, připomene nám, abychom tě dobře hlídali, abychom našli klíč, blá, blá, pův, zmizí, krásný. Jo, takže reagující hologram, takový rimmer. Trošku vymakanější rimmer. Trojka byla broken, Unity Syndicate extrémně broken, ale každý rok chceli vydat Assassina. Oni to pak strašně milkovali tu sérii, tam to právě začalo upadat. Teraz též každý rok nový Assassin pracuje, jsou už na 4 dalších dílech. Já jako, dá se říct, že Ubisoftu absolutně nevěřím a nevyhlížím ty informace, protože když vydávali, když vydávali Valhallu, tak naopak tvrdili, že vlastně další díl bude už jenom jeden, v určitém formátu, něco jako online hra, který se bude neustále rozšiřovat a vylepšovat. Jo, a pak to zase zvrátili, takže já v podstatě Ubisoft těch protichůdných vyjádření a činů měl tolik, že já v podstatě nevěřím ničemu z toho, dokud to reálně neuvidím. Jo, už toho měli strašně moc, oni strašně kecají. Jo, od jisté doby ani nekupuju Ubisoft hry, dokud nevídou a nevidím, jak reálně vypadají a nevidím reakce ostatních, protože těch baitovacích kampaní měli taky strašně moc. Je to strašná škoda, protože ve svém portfoliu mají hodně franšíz, nebo relativně dost franšíz, které mají obrovský potenciál. Jo, ale ta společnost jako taková a její vystupování je v podstatě dno, je to takový ten trash těch větších společností. Je to škoda, ale je to tak. Jo, je to typický příklad toho, jak někomu se dostalo víceméně úspěchů, který by si přála většina ostatních, a oni s tím naložili totálně špatně a posunuli to úplně debilním směrem místo, aby vybudovali solidní vedoucí korporaci v oboru. Jsou známí, to se jim musí nechat, ale je to díky tomu, že prostě milkujou a rvou to do reklamy a propagace. No. Ztrácají popularitu, no jasně, oni tak jako... Jo, jako takhle, zase, která velká společnost za posledních pár let nestratila popularitu? Jo, já třeba, když bych si měl vybavit, která se drží, tak víceméně jenom Rockstar a i ty udělali přešlapy s remakama GTAčka, jo, takže zase v poslední době jako šlo hodně velkých společností reputačně dolů. Ale furt ty lidi stejně na ten Ubisoft nahlížejí jako na takový ten trash. Českou lokalizaci zrušili jako výsměch, to není výsměch, ta se jí prostě nevyplatila. Český lokalizace, já ty ztráty, já to neobhajuju, jo, že ty lokalizace nejsou, ale dokážu to pochopit, protože v dnešní době už tolik lidí mluví anglicky, že prachy, který by dali do české lokalizace, tak reálně to, že ji udělají, jim ty prachy nepřinese, natož aby na tom vydělali.
Ale kdo vymýšlí jen čistě biznisově, tak prostě to takhle bere. Jo, proč do toho dávat prostě určitou sumu, když to, že to neudělám, mě nepřipraví o tu nebo větší sumu. Jo, je to víceméně prodělečný projekt a oni to vědí. Jo, takže proto dneska tu lokalizaci nedělají, ale zase furt jsou skupiny, je pak sympatický, když má někdo ten přístup, že k tomu teda někoho pustí a řekne, jo, tady prostě ti dám ty možnosti, abys udělal ty kvalitní překlad ze svý země, když teda chceš a dostaneš za to třeba nějakou menší odměnu, dejme tomu. Jo, nechají prostě pracovat na tom lidi zvlášť a podobně jako teďka třeba Hogwarts Legacy, že jo. Překlad, který se dělá, tak prostě budou dělat fanoušci. Jo, není to, že by to bylo placený tou společností, ale dostali k tomu souhlas, jo, pracujte si na tom, když vás to baví a je spousta fanoušků, kteří se do toho rádi pustějí a v konečném důsledku ta hra ten překlad bude mít teda pozdějc, nebude samozřejmě s vydáním hry, ale bude. Je to proto, že jsme tak no ale to s tím souvisí, to je jedno s druhým. Samozřejmě jsme malá země, proto to není výdělečný, proto je to ztrátový projekt, protože jsme malá země a česky se mluví v málo zemích, že jo. Proto máš třeba u spousty her polskou lokalizaci. Polsko, řekněme, v globálním měřítku a polský jazyk není zas tak strašně veliký, jo, ale ten marketingový potenciál je tam dostatečně velký na to, aby se ten překlad vyplatil finančně. Jo, angličtina, tou se mluví v x zemích, španělština, tou se mluví v x zemích, jo, francouzština taky, ale polština, kde se mluví jinde než v Polsku tím jazykem, jo, ale přesto prostě ta lokalizace se komerčně vyplatí. Jo, spousta her má třeba japonštinu, taky japonština, jako Japonsko relativně malá země, ale to podhoubí a ta herní kultura je tam taková, že furt se to vyplácí. Takže některé hry to mají, některé ne, to je pravda, ale... Tak, dočteme si ty maily, to jsme si docela zaspekulovali. Tady se, bojí se Juno, to je jasný. Je úlomek ráje, no, je to stejná technologie. Do kontroly pravopisu zahrnej slovník britské angličtiny, ale no tak na to není čas. Pořád se snaží nahradit s a z. Písmenku U taky vyhlásila válku. Ježíš. Ty jejich starosti bych chtěl mít, když na to koukám. Já, teď jsem to sjel. Nebudovat vícenásobné re. Aha, funguje, nefunguje, ano. Proč se hádají? Japonštinu dělají spíš kvůli tomu, že tam nezvládají angličtinu. Správný postřeh, i když řekl bych, že dneska jako budou umět. Jako jo, oni si na tom zakládají daleko víc, že prostě mají suverénní jazyk, že jo, Češi jsou v tomhle podajnější, takže u nás opravdu spousta lidí anglicky umí, ale zase nedělal bych si iluze v tom Japonsku, ta gamerská komunita kuliku bude slušně umět anglicky. Možná to není tak dobrovolný se podvolit ty angličtiny, jako to je u nás, ale oni umí. Je to země založená víc na svých vlastních tradicích. Dobře, tady víme, že nás monitorovali v pořádku. Jdeme se vrátit teda zpátky do Animu, protože jinak nás to nepustí ze hry. All right, here goes. Tak a tohle si necháme jako krásný cliffhanger.
Kdo je překvapený, že tady je Mimi a že jsme se přesunuli od Haythama? Tak tohle jsem právě doufal, že tímhle příště začneme, ale ono mi to nechtělo pustit z toho chrámu. Až tady nám to asi umožní to vypnout. Takže si ještě sjedeme ten úvod na příště. To mi nevychází. Nakolik ten kluk vypadá? Měli by umít maximálně 4, ne? No já počkám, až skončí cutscéna a jdeme taky spinkat. Ale tohle je zvláštní, však oni spolu byli v roce 1755. I v té době a i u templářů se určitě děti rodily cca těch 9 měsíců. Jo, to znamená, že se mohl narodit nejdřív na začátku roku 56 plus minus, podle toho, jaký bylo počasí. A teď jsme v roce 60, takže i kdyby jsme byli v zimě, což jsme v zimě, nejsme v zimě, jsme na jaře, takže tomu klukovi by teoreticky měly být 4 roky. A nebo počítám blbě, nepočítám blbě, ne? Na 4 podle mě fakt nevypadá. Každopádně teď to konečně můžeme vypnout a pokračování teda příště.